I'm dead! Oh no! Tenhle umírající a řvoucí idiot jsem já. A tato ke mně běžící holčina v sukni je moje nová přítelkyně Komo. A dnes mě moje láska pozvala do hry Totally Accurate Battleground, abychom zažili tu nejromantičtější střílecí večer v této hře. Užívejte. Když klikneš na Y... I am alive. We are dead! My jsme tátové! Dobře, pojďme na mapu. Já bych řekl, že půjdeme na... Tu. Ok, tu. Tak jo, padáme! Dobře. Já trošičku pleslo na Ty jsi mi nějak jako strašně utekl. Já tam dojdem za tebou, zažen nějaké zbraně hlavně, vidím tam jednoho typka. Nenašel jsem zbraně, našel jsem něco jiného. Co také? Co to máš? O, pojď na motore. Pojď lásko má, jdeme do města. Zastav. Pojď nějakých domčekoch? Jo, presně to. Oj, kurve, nás tu vysypeš zdaně. Jsou tady fall damage? Asi hej. Ne, není. Bacha, zóna ne? Slyším zónu. Ještě ne. Ano, zóna, zóna. Se nezakempíš. This is quite creepy, hele. Naboj, pojď si zobrať granát, alebo dačo. Okej, okay, give me a second. Holy shit! Co to bylo? Oh my god. Co to zavírá, však? Proč to zavírá, no? Ne, počkej, tady je... Nechoď. Jako se to pomaličky zavírá. Čo, bicykel? Tak zazvol na něm. Počkej. Co tady je? What the fuck? Počkej, sedím vpredu. Pěkně na mapě, kam půjdeme. OK, jdeme holčino. Zaví, kde mě odvezeš. Zóna? V zóně. Vidím je, tamhle, tam jsou. Oni si nás ještě nevšimli. Ne, všimli si nás. Kde jsou? Tamhle jsou. Mě to doseká, no. Hele, nebudu ti hádat, ale mě taky. Oh shit. I'm dead! Oh no! Komu? Já jsem v tom kostele! Pan Bůh zachraň mě! Ne! Jak se tady mluví vůbec? Enter. Enterem. Já jsem nestihl napsat nic oušit. Já už jsem tam odletěl. Počkej, já jsem odletěl. Já tam doplavím. To je ještě jeden týpek se mnou. Máš tam takovou budovu? Nemám, já tady mám jenom strom, kámen a jeden bodec, který mi utíká. Mám bicykel. Let's go. A tě naběrím a pojedeme spolu. Ok, slyším ještě druhé up. Ahoj. Ahoj, moje lásko. jdeme, jedeme. Je tu ten fall damage, či ne? Granát, tady není fall damage, klidně skoč z okna. Samozřejmě neskákej z okna, prosím tě, v realitě. Tak v realitě ne, no. V realitě fall damage existuje, no. Kamo, zase mapa. Prázdne. Mapa jede tentokrát strašně rychle. No to prdel, auto. Pojď, já řídím. Pojď. Pojď. Dobre, pojď, preč. Jerem. Holy to, shit. Máš to značené, ne? Mám to označené, jedu tam, přímo tam. Hlavně mě to vody. Já jsem idiot! Ne, utíkej! No jo. Pojďme ignorovat tyto lidi. To tu střílá zozadu? Nevypadá to tak. Nemáme chuť sama fightit. Nech nás odejít. Já musím prebít. Au, kdo po mně střílá, odkud? Oni jsou od nás strašně daleko. I'm dumb! Ne, help me! I'm dead. Kdo jsem? Já nevím. What is this? Co to je? Nevím, choď rovno. Oh, level 1 complete! Já mám těž. Come on, level 2. I can do this. Zkus se tomu uhnout. Oh, level 2 complete. You will respawn normally. On nás to jako respawne, když to jako dokončíme. No. Ne, mě to zabilo. With the blessing. Bye bye. Žijem? Já nevím. Že jsem? Respawnuli jsme se. Kde to jsme? My jsme někde úplně uprostřed. Pojď komu, pojďme sem. Já už jsem tu. Not again. Tamhle je jeden borec. Tu to někdo vedla nastřelila. Watch out, motorka.
Nego bait, utíkáme, pojďme rychle do té, tam, tam někdo taky bude, tady někdo je, tady někdo je. Ty můžeš respawnout, jak chceš. Aaaa, ah, počkej! Pojďme zbíhnout. Jiru. Pojď. Zbíhni ma tako. I'm dead. Tak nič. Já nevím, jak jsem ti, oh, škoda, sorry. A RMB je to druhé. Já můžu házet paroty, které říkají fuck you. Subscribe to Peterino. Yo! No, tam, ty jsi ode mě 1000 metrů. Já tam za tebou dojdem. Vzdálenost není důvod, proč nás oddáli, lásko, jdeme. Tak, kam jdem? Někdy daleko, například tu, na čo jsme boli. Ok, jdem sem. Tak! Dobre, já jdem. On nás jako vystřelí, takže musíme mířit velice nahoru, když od nás se odpíkne. Já tam asi nedoletím. Aremis! Trefa, dal jsem mu jeden damage. Já jsem tu. Kde seš? Kde je nepřítel? On jeho jeden nehol je na hrobě. On je jich tu dva! Ne! Ale počkej, máme ještě šanci. Ne! Curse of Frog. Já skáčem strašně, já jsem zakletý. Ne! Počkej! Ne, holčino, počkej! Mír! No, já ti to zabýboxujem. Holčino, nech mě bejt. Věř mi, to bude dobrý nápad mě nechat bejt. Je tady dvě. Co tam robíš? I'm dead, actually I'm dead. Zase. Já nevím, kde jsi, ty jsi daleko, tak to potom nič. Ale nevadí, myslím, že jsme se dost daleko dostali. Třetí místo, ale. Třetí místo, paráda.